Kamo, kdo pořádá show meče od dvou? Blade, ty vole. Stará škola, do prčic. Už je tady v chatu ticho, nenadávej ty. To je sketa, oni mi tam nadávají. Já si dávám, já jsem rád, ty kucho smíchavé. Nejhorší je robit show match a zhánět lidi, to je nejhorší. Přesně, ale jako... Já seším Grindera. Až nám chybí teda jeden, ale... Můj sen se splnil, chat. Počkaj, či se jdím pozrieť Ninus, ona má hot tub, tím si vraj. Co nechceš, Majný? Já nechci být kapitán, hlavně prosím. Já chcem být kapitán, hneď berem Blade'a. Jinak, ještě řeknu za ty pravidla, týme. Pravidla, yes, of course. Rozdělíme teda týmy, ať je to nějak co nejvíc vyrovnaný, ať si prostě zahrajeme. Dáme BO3, jste s tím v pohodě? No, takže dáme BO3 a bude to, když to bude 1-1, tak je normální decider, prostě nebudeme to nějak hrotit, tak nějaký bude prostě decider. A když to bude 2-0 pro nějaký tým, tak dáme třetí mapu a to bude funny mod, že se bude mít na každý kolo, tak, třeba prostě censka se ti změní. A takovýhle hovna, je to sranda a to je rychlý, jo, to trvá třeba 20 minut ten zápas, tam to hodí takový ten, že běháš 4x rychlejš a jsi hned na sajtu. Mori se prej mají dopalovat, řekl poskytovatel internetu. To jako píči. Má Mori Vodafone. Dobrá ty. Ale podmínka je, že tohle je showmatch streameru, takže musí zapnout stream chleba. Tak mě z nás stejně víc lidí než straty, jo, to je jedno. Jedna je Miley, tým dva je Terka. Ne, ale já nechci být s holkou, chápeš? Tak dej dvě holky k sobě. Ne. Komentátor, okay, ty vole. Všichni mu takhle čárku, jo. Říkám, že nechci být kapitán, ty píčo. Už je to. Tak losu, kdo vybírá první. Jo, no, tak ne, tak vybíráme. Píče, já jsem se až tam dalo sesmi ty jména, ty je dement. Jo. Ty píčo, has. Dobrý hlasování. Miley, vybíráš, kdo vybírá první, tak buď to necháš Terce, anebo si můžeš vybírat ty. Terec vyber. Chci chlebu. Ty vole, first pick. Dobrý. To není jako na tělocviku na základce. Miley. Marva. Dobře, já jsem CSko nehrál, vole, jak je roku. Takže ty točíš jenom bedny a nehraješ CSko, děláš z mě srandu? Asi Shadyho. Ne. Já bych nejdřív chtěla zjít legendu Grindera. Jebe na mě, fajči, mám piči, točí se. Neboj se, když dám dva ace, tak budeš šťastný. Tu si pozrite ten ace můj, to je jedna versus 5. A veškej, uka, jdu na to. Tak berem straty ho. A beru Romču, beru ho do týmu. Dávám Erines influencer tady. Dobře, Erines Erines. My si vezmem Kelvyho. Počkejte chat. A! Kelvy a Hůňa. Ty vole, vidíte to ale, toto se nebude hrát. Čo, my máme Hůňáček. Podívej. Jeden, dva. Podívej, tři. Kámo, crosser placement on point. Já bych podotkl, že v týmu B. Dal jsi to obráceně. Chlebin vydisoval strategii. Romčo, dal jsi to obráceně to Kelvy a Hůňáče. Jak to? Boys. Kelvy jde k Terce a Hůňáček k nám. Okej. To prdele, já se omluvám. Crispy boy, ty kokos. To čo jsem dobrý kamera? Ten vtip poznáš, že pičo, ženy hrají radí Miráž? Ne. Bo tam je kuchyňa, víš, prečo hrají muži radí... Tmavá místnost. Prečo hrají muži radí... Vertigo, lebo tam jsou toalety. Dej to za sebe. Hele, můžete povolit smouky, nebo? Tak já jdem rychle na cigu ještě. Tak jo, běž. Chodte si aj vydat cigu a tak. Já si jdu. A bože, ty vole. A co má voláš oranžutan? Že co? No to máš napsaný, ne? Ale já jsem grinder, ne oranžutan. Jo, jdou, běží. Krosehečko. Tebe pošiu vtady. A ne, voku, vole. Počkej, flashy vodu. Flashy vodu. Dostávám nice, tam. Zastavil, vole. Okay. Dobrou. Pus. Chcete pomoct? Ve vodě se schovává. No jo, minus 44. Pojď ty vole, pojď ještě. Kamu vonal, čeká se. On je tady s Arohem. TNT. Co cítíte, to jdete. Dobře, cítím, víš čo, že mě těplo. To je na tečku, ty kokos. Moment, dáme se reálně jako tahá. Tam jsou. Jako bez piče. Jaký English tady mám? Shady dál. Auto dead? Ty kokos, jak za mladá. Long jeden. Ten je na banáně, ale běžím za tebou. Jsi tam sama Miley. GLF. Kamu, kde tady můžu jako stát? Jako short.
Píči, ty vole. Kámo, on normálně hodí angle, tu vole. A tady to má natáčku? A čo, čo jste mi dál? Digo Master. Jeden je v sajtě, jeden je v pitě. Dobře, Uňář, pojď. Tak jel, pojď. Dobře, vole, Digo Mastři. Tady se jenom forcuje zatím, jak tak koukám. Ty jsi mi nevadí mít diglama. A čo je to eko? Eko je pro děti. To jako fakt mi tam... my jako vyhráváme, když on ti nejde. A však to je téma pa, ne? Máme hodně smok. Když hráš s Huňáčem, to je téma pa. Mně se líbí tebe, jak tě nezná už. Horíš! Neboj, no panik. Dobře, oho. To bylo chlebené. Planta. Lepečka, no to. No a Terka tě poslala k zemi, Miley. Se boje. Dobrý. Ty mám kokos. -40. Minus 40. Jdem za váma, chtíme. Dostal, myslím, že je ten jeden. Dobře. Pekně ještě jedného dabí. Jeden dostal 29 a 14 ještě. Nice. Dobře, pojďme ve vodě. Mbarane, ne? Žlutý, kdo je žlutý? Já, žlutý. Hej. Bombu na grillu. Miley Cyrus. Jak mi dal zajebal má jak sirotu. Kámo, to. Já jsem mu nedal ani hit, tomu šídimu. Já jsem nedal šídimu. Já jsem nedal šídimu ani hit. Pepičus! Chlebin je stream sniper. Jeden v pitu. Já si myslím, no. Já si myslím, že Chlebin jim dává info. Už kuka, už na druhý, má stream monitor má aktivný. Stream monitor je aktivný. Já si taky myslím, no. Já si myslím, že Chlebin 150. A už píšete, ty mě taky bojete, aha, takže stream sniper. Aha, dajte mu permu, kontumace, 16-0. To odpovídám, já jsem mu napsal, mě byli, že prdel. Já? Tak mě na to odpověděl. Já? Dobrý timing. Dobro mi vypadl, Chlebin je nějaký najetý, a kom začal cvičit, tak je nějaký najetý. Dasu na tom. Chlebin je dobrý hráč. Ty bych hrával s vámi, ne, 10 level. Mhm. On je dobrý. Vědať hlavu. Pit a side. Co to? Proč jsi má 30 na... Dvejn. Jde má 55 minut. Hej. Na blízku. Boiler. Pojďme, mám boiler. Vztahuju. Neboj. Ale kdy jsi vyber! Já neměl náboje, ty blbečku! Boiler dead. Já hovorím, že boiler. Pojď, už je mrtvý. Nerozumím, já ti už nesajdu. Ale shut up! Žalupo je tupej. Ty pryč, já tě jen vlepem. Kde vypad zoomujou CD? Nebaj flash, nechápu. Život, skurvenej, pičo. A tu flash je na CSGO moc nefunguje, když se otočíš, víš. To není Source, pamětáš Source, hodil si flash. Jo, otočil se a dostal po... Ano, a otočil se a mal full flash. V té Source byly opět flashy. No, a ještě jeden. Ale zase EVPčka. Dobře. Ty se klášneš, máš fakt velký péro. Ty vole. Nice. Já to nestíhám, ale. Nebo? Nestíháš. Utíkaj. Ještě. No, já jsem mohla mít velký péro, ty vole. Tak nic. Nemyslím, že jsi to ocenil, ale jako. Ale jaký máš level na fejstě? 10. Ty jsi 10? No. Fakt, ty jsi tinka. A tu flashnu, magical flash. Jeden. Ué, do long. Ty makro, ty tady necháš jeden HP. Teď už mám arch. Pacha, můžou být tady. Nevidím long, je to clear. Ne, dupou, dohovně. Flashnu ti do vory? Dobře. Flashnu, nepiku, nepiku. No. Flashnu, letí voda. A máš flash. Oni fejkujou? Zadničko jeden, dobrý. Ten už je mrtvý. Ne, nice. Máme to. Nice, pěkně brbipo. Viděli jste to, jak se to leglo? Já jsem zhruba... Pojď. Zahuj, jo? Já mám jakoby... Emergency. Dead. Pomoc Smiley? Jo. Koukám východ baráku, tady si hodil nějaký one way. Nemám short. Mít máš šistý. Palím short. Počkej, já vidím do toho smoku. Vyšel. Necho. Nice. Ne. Manou. Minus 85, velký pit. Třeba vím, který je, pičo. Vím, za vám už. On je na minu, kurva! Pičo, to jak dobijá chodí, šor, ty kokot? A ten pit nepikuje normálně, to je co má jako? Má 15 v tom pitu. Má 15? Aha, jaký stream snipe? Nemá! Má 15!
Dobře, Miley, vyříš mě velkou short walku. Ale jak jsem houpej jako slipen. Jak jsem houpej, vole. Co to je? V pitu, koukám to zleva. Tohle bylo hlouhý péro, takhle se Miley, ale tref se, já vím, co to bylo. Dobře, vypo. Co kopíruješ pesa? Jakýho pesa? Pes? Ty nevíš, to je peso metal? Co je peso, vole? Ty nevíš, to je peso metal? Ode, to je taký typ, co se hrá na mě, streamer. No. A hrá se na mě, a že proč ho kopíruješ? Já nevím. Oh, prošli long, procházej long. Kopíruj. To mě retardí, ty vole. Jen má hit ještě. Minus, nice. Nevidím, ty král. Pěkně. Nice. Dobrý, jo, výborný, už jsem na něj houpl. Počuješ? Dojdi to. Jde nice. Rampa. Nice. Ještě jeden banan. Asi banan. Fajtit, ty vole. Pešu přes. Nice. Dobře. Nice. Buď ty bože. Pro Kristovi ráno. Oh, dva. No. On je tady, co dělá tam, vole. Ne, tobě netrefíš, Shady, za jedna, jenom mě. No. Nice, no, pojď. A pojď, už jenom chleba. Ne, chleby, měl vypo. No, to je tvoje. Na baráku, ne? No, short. Defní mu to, na tvrdo. Máš smoke. Kurva, pičo. No, jako kdyby jsi to hodil, dobře, tak jsi to možná vyhrál. Jo, kdyby jsi to hodil pol metra do zadu. Nevadí. Sorry. Nice try, pěkný comeback. Mě se budou bát, mě respekt. Jau! Já, kdo mi dal hlavu? Kosta. To dítě mi jebal hlavu prostě. Bacha na ten banán, jo, to vztahu už tam. Ne, šerpě, jo, pušou banán. Jo, jdeme, nice, to je ono. Vole, dobře, jsi to vyladil. Děkuju. Já jsi to super zlomenou ruku, ale... A tam bude, pracujete, jo. Počkej, kde máme bombu? Bomba, je pič. Support bomba. Jdem, oni s tím se nepojdu. Pojď, tekneme to celé. Jsou na B, že? Kamo, ale prosím, nedám tu hlavu! Neboj. Pojď, jdem do píkronu nějaký chyba. Se tak klaus, pojď, jdu s váma. Nikdo. Pojď na banán, jdu, kde je banán. Nejde dát lava. A mě pušu! Viděl tě. Nice. Tady jaká místnost, co? Kamo, ado. Nice. Neplač. Má názor? Není, aha, je moje ko, to tvoje, to tvoje. Výborně. Dobrá práce, Nice. Pěkně. Chleby dostal na ložinu. To je neskutečná práce. 2 pichnuli mimo to smoke. 81 a druhý 30. To zde. Nice. Doma. Where is he? What the fuck? What? Ne. Já hru. Věc. Trhej, Majli, trhej. Ne. Vyne zub zubek. Boiler, teďka už možná balkon. Teď jsem boiler. A druhej byl na balkoně na upitu, jo? Long na back. On píkuje ten short, ty si normálně... Nevidím. I'm bleeding. Počkejte, já budu chodit nejde se a budu vybíhat. Za fontána. Kámo, celou dobu se dívám na ty spičený, skurvený ruiny a on tam nevyleze, no já se otočím na sete tak. Zkusil to. No to. TikToker, ty pičo! Pičo, vole. Nevyběhne mě strat. Vy si to mohlo mít, no, já si myslel, že mě vyběhne, ne. Ale on prostě tě už má prečtený, on pozná profesionálních hráčů. Na kraji, na... Na už na TikToky, chápeš? Mohl jsem CD, možná. Na CT. Je, side, trojka. Dvojka. Máme tady molodo. Dvojka vypo, jo? Dingo jsem mu hlavu na ruinách. Já nevidím to vypo, jde dvojka. A CT už vypo. Proskakuj ty cívky, on tam má scoutu. Ah, to je Nice. Bacha, bo už bude ruin. Let's go, máme plant. Ty vole, no. No to. Nice. Nevyšel, prefire. Mám VH. To tvoje. No to. Ale dal jsem troch, easy. Či dvoch. Krásná práce. Aspoň jsem pointol.
Co si dostal Romče zase jednotku? Nic, jenom se Terunka zastavila, víš, na pátým schodu. Nic, Terunka místo toho, aby vyběhla mě do krosu, tak si zastaví na pátým schodu, víš, pro pivo. Tam zastavila, já jsem předmířil a přestřelil, víš, a mě dala jsem. Dá si náš. Pod střížkou vpravo. Napravo pod střížkama, no. Jdem dám. Nice, open back. Pome. Cože? Kámo, Marvex, můžu se ptat, ty cheatuješ, vole, jako v dropech, nebo já jako sleduju tajně, což tam padá, jako... Je, dívej, jako jebe mu, já jsem otevřel 40 bedem před tímhle mečem a jemu a padl mě jako 39, no, jako modrý. To vyhraje prostě, no já hořím, ale taky hořím. Nemůžu, ne? Já jdu do baráku, jdu tam zabít. Já jdu na to, chodbe na tom, nebude nemeničit nějaký saska, saskou bulatou. Nice. Na ročko, jak to žije? Minus 27. That's short. Open, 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 short, on je furt short. Nice, dead short, máte free A. 2-1. Jak něco slyšel? Pojď z midu. Dobře. Pěkně, pěkně, pěkně. A easy. A to je AKMK, a to je hnus. Tam vrátí ta hraska. Flashu přes Smiley. Vidím, někdo mi flash. Mid. Mid teda? Majo Eko. Za sloupem je. Za fontánkou, ta fontána má ta... Nejdeš zabít, myslím, že ruina ještě. Tak jako. Dobře, týme, dobře. No, možná se zdívejme, jako já bych taky na to. 2 na B, já to říkal, běžte na, dva jsou na B, máte to maximálně dva. Pojme. Na to máte. On je pod čertem, teda pod čertem, počkej. Kurva. Nice, a ostatní furt půjdu. Týme, to dáte. Valentium to, na těba. Alonguera. GG. Čo tam sme zároveň? Idem na cyklu, dobre, idem na cyklu. Čo je to skoro? Oni sa tady vsadili, že toho, že Frey, že si ako kolik kilu dám a tam bolo, že 20 plus, že nikto tam nehlasoval pro 20 plus. Nevadí, hele, pojďme si to říct jako takhle, hele, byla to jejich mapa, pikli si to oni, nic se nedělíme, prostě... Hele, na jejich piku jsme dali 16-13, na prostě přesně, pohodě. Přesně, teďka máme Šania na tom, máme Šania na dustu. Já si za ní musím ukázat. Hele, jestli bych na dustu tečka, takže to je...